velký krabičce. No, doma jedno, to je taková ta litrovka, ta pistol, ne? Ano, no, teď už to moje za 169 pro jistotu. Ona je, s tím takovým tím šlupcem zacvakávací. No. Ten to dal pěkně. To dal červenou? No jasně, ten jí dahle, jako úplně jeden, ne? To bude taky pospíchat si do globusu.